Máte naprostou pravdu. Každý svého zdraví strůjcem. I když, jak se říká, musíme tam všichni. Saturnine, jsou věci, o kterých se nežartuje. Je to pravda? Ano, pane. Jak říká jedno z nejkrutějších, ale nejpravdivějších přísloví, kam čert nemůže, nastrčí babu. Teta Kateřina a Milouš právě dorazili. Host do domu, Bůh do domu. Kam nechodí slunce, tam chodí lékař. No zkrátka, jak se říká, více děr, více syslů. Více hlav, více smyslů. Mnoho psů, zajícova smrt. Je. Ale darovanému koni na zuby nehleď, že? Kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. Chytrému na pověst, hloupého trkni. Mně stačilo naznačit. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Tak dlouho se chodí se džbánem pro vodu, až se ucho utrhne. Říkám ti, hřeješ si na prsou hada. Kůň je jednou hřbětem, člověk dvakrát dítětem. Jako když hrách na stěnu hází. Jenomže tak dlouho se chodí se džbánem pro vodu, až se ucho utrhne. Žádná odpověď, taky odpověď. První vyhrání z kapsy vyhání. Ovšem, kdo chce kam, pomozme mu tam. Ale komu není rady, tomu není pomoci. A pak už je prostě bycha honí. A kdo se směje naposled, ten se směje nejlépe. Jenom abychom jednou my nesloužili Saturninovi. Protože jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Ale to už bude pozdě plakat nad rozlitým mlékem. No co naplat? Co se v mládí naučíš k stáří, jako když najdeš. V zdravém těle, zdravý duch. Vidíš, dědečku, já jsem ti to říkala. Nechval dne před večeří. Hlad je nejlepší kuchař. Mladý může, starý musí, dědečku. Kdo by to do vás? Když někdo chápe přísloví doslovně, může to vést k tragédii. Znám případ muže, kterého 5krát přivezli do nemocnice z lepotráného, neboť tvrdil, že pes, který štěká, nekouše. Kousali všichni.